Tak kamarádi, já jenom krátký úryvek. Romantická jízda k domovu. Romantika to opravdu je, ale drncot je to brutální a shodou okolností za mnou jede sanitka. Nicméně naštěstí nejede teda akutně. Nejede akutně sanitka, což v jiných dobách se může stát, že jede akutně, samozřejmě do této pustiny. Sanitka, to je daleko horší. Ale za mnou jede sanitka a nejedná se o nic vážného, jenom budou tam něco nakupovat. Nicméně myslím, že toho mají chlapci dost v sanitce. Dívejte ty skály nahoře. Vojáci jsou tam dobře chráněni, přátelé. Tak. Jinak nebudu nic vážného rozebírati, protože bohužel musíme jet podle plánu A. Jakože krása. A doufám, že se mi neztratil. Ještě vidím světla, tak ještě jedou. Pak jim řeknu, to je ale romantika, co? A oni se tam budou věšet, hele. Nebo vytáhnou placatku a už je tam, už je odsaď nedostanu, protože samozřejmě tohle není pro každou náturu, jo. Tady máme beranidlo, které tady pořád leží. Ty dárečky, které nám padají z nebe. A tak dále. No a z těch skal samozřejmě všechno ujíždí. No. Ale taky je pravdou, že teda nahoře někde by to chtělo operovat ti a prostě to vykátit, že jo? Nebo prostě ne všechno, ale melu to pořád dokola. To, co usychá, jo? To, co je napadený, nebo umírá, nebo je nějaký nahnutý, vyvrácený. Jo? Ne, že budu honit jedinýho člověka, který tady to chce dát dohromady, zlodějima, skurvenýma a... Tak místo toho bych tady něco řešil, že jo? Aby to tady nepadalo a tak dále, aby to dřevo bylo zužitkované. Vojáci disponují, nebo vojenské lesy disponují lanovkářema. Takže lanovkáři by v klidu mohli tyto oblasti obhospodařovat a nemuselo by to být plný bordel. Jo? To znamená hektary a hektary lesa zničeného, nevyužitého, hnijícího a tak dále. Nic, dneska už neteče tolik vody, už to trošku opadlo. Nějaký takový trošku snahy o mrazejky jsou v noci ještě. Ale je to už mnohem lepší, takže uvidíme, jestli se ještě bude vracet zima nějak extrémně nebo ne. Některý den ještě mrazejk je, no. Ale není to už nějaký, vidíte, že není nachumlé, no je to dobrý. Jo, já, jak říkám, já potom netoužím, i když asi bychom to ještě vydrželi nějaký den, no. Nějaký den bychom to asi ještě vydrželi. Ale to jaro je rozhodně lepší. Jo, zejména v těchto terénech a tak dále, kde ta přístupnost je tak obzvlášť špatná, tak ještě s tím sněhem a mrazem je to ještě stokrát horší. Nic, přátelé, já se rozloučím. Tady budu muset obhospodařit a obšťastnit ty řidiče té sanitky a nějak je to s nima pořešit tady a zeptám se jich schválně, jestli byli někdy v takovýhle romantice. Mějte se, čauky, 15. února 2024.